Ty vole, dej mi. Kámo, nás. Chceš? Ren. To bude moje peníze, 400 korun. Vaše peníze? Jo. Co Fakt? tam podněli, kde já seděl. Kde? Já si to nepamatuju. Teď jste podněli 400 korun. Já jsem tam nebyl. To jsme našli. To byly moje peníze. Fakt? Fakt, ne. A to mi řeknu kamarád, on mě neopali z kapse. Tak mi to prosím tě vrať mi. Nějaký, já nevím. Ale prosím tě, jak chceš, ale to byly moje peníze. Ale jsem to našel já, my jsme to našli, tak si... To nešli, a to spadlo ode mě. Tak mi vrať. Ale my jsme to našli. Tak 200 si zaberte a to byly moje peníze. Ale my jsme je našli, tak jako nevím. Ale to spadlo od mene z kapse. A jsou tam nějaký kamery, nebo já nevím. Pojď se podívaj. Co za kamery, jo? No, Tak se můžeme podívat na kamery. no, podívejte se, to spadlo od mě z kapse. Tak pojďte, dáme si A to mi ten řeknu, že jste podňali. A kde je záznamy nějaký? Já nevím, kde je ty kamery, ale to se podobrali Ale moje peníze. ale jste říkali, že to? Že... Tam ne, tam, kde jsem seděl, tam jste podněl 400 korun. No my jsme to tam našli jenom. Ale to moje peníze. Já nevím, kde jsme to Tak našli. jdeme do Ne. policie nebo co? Tam je kamery, jdeme do policie. Já nevím, já nechci. Ne, já taky nechci. Tak si 200 korun zaberte a 200 mi vraťte. 200 Ale my jsme našli 400. My si to... 400 korun jste našli. No, No, to byly moje peníze, 400 a korun. my si to rozdělili 200 mě Tak a si 200. 200 zaberte a 200 mi vraťte. Já nevím. Ale bracho, já tě neobmaním. 200 korun si zaberte, 200 jich nešli a 200 mi vraťte. Máme nebo? Já nevím. Chlapi, nebo jdeme do policie. Ne, já jsem student chudej. Tak mi vrať 200 korun. A 200 si zaberte, vy jste studenty. Jdeme do kasina dneska, ne? No, jdeme do kasina ještě dneska. Ale já se já omlouvám, nemám ale... na jízdenku, víš? Ale no, Ale my se vsadíme, Ale on mě spadl z kapse, víš? pojďme se vsadit teda do kazína. Vy si ne, Dáme do si kazina, dáme já si ne, tak koukejte, jestli my teď půjdeme do kasina a vyhrajeme peníze, tak vám dáme. ale já do kazina nechodím. Ale my půjdeme a pak Já vás... jdu na vlak, víš? Jedu na vlak. to pak vrátíme. Kam jedete? Ale já na vlak, já spíkám na vlak. Teď fakt? Podpíháte? Jo. Já nemůžu tady čekat. Ale Já vás jsem tady- Ukrajiny, víš? Jo, a kam jdete? A Tak kam? si 200 korun zaberte a 200 mi Kam vraťte. jdete, jako zpátky nebo? Co? Jedete zpátky? Jedu zpátky na Liberec. Na Liberec, jo. Ano. A kolik to stojí? 240 korun. Fakt? Jo. Jízdenka. Ale já vás Já 200 nevím. si zaberte a 200 mi vraťte. Tak to... Ale já Jdeme do kasina. Tak my jsme Ne. my jsme to našli. Ale To my- se nejsou moje peníze. Ale my jsme Tak to... jdeme do policie, Ne, pane. Ale Já nejdu do poslouchej, policie. Podívejte, proč tady nejdeš do nešajte policie? na něj. Protože já jsem to našel. To si našel moje peníze. Ale my jsme Tak jdeme do policie, ne? Ne, pane. Ale Já nejdu do poslouchej, Ale podívejte, Proč ej, nejdeš do nešajte na policie? něj. Protože já jsem to našel. to si našel moje peníze. Ale to je jako, nevím. To si našel moje peníze. Já si tam seděl a jste to podobrali. To není pravda. To není pravda, to je My jsme na tam války. nebyli. Pojďte, tam je svědky, jak je viděli. Svědci, já nevím, no. Tam je svědci, jak je viděli to. Neutíkejte. Ne, pane. Zavoláte policii. Ne. Prosím, nešajte na Ale, nic, jo. tak pojďte se nějak domluvit, nevím. Vrať mi 200 korun a 200 si zaberte. Nebo vratíte všechny 400. Dáme, a nechcete 20? Co? Koupíme vám pivo 20 třeba. korun? Nechcete pivo třeba? Nebo pivo? Já nechci pivo, já nechci. My vám ho koupíme teda, no. Já nepotřebuju. Já si potřebuji svoje peníze vrátit. Tak dáme vám 20 korun. Poslouchej, ty mě zabral 400 korun. Ale to, jak dokážete, jako já nevím, jestli... Tam to je jsou svědky, že sedět a oni to viděli, jak jste to podobrali. vaše. My jsme to našli, je. Ale jste nešli moji peníze. Ale vy jste tam neseděl. Já tam seděl, já jsem jídlo. Hlásit na policii. No tak my No, půjdeme na policii na a policii. nahlasíme to. No, na policii, já jsem Tak, to... tak pojďte. Hej, dobrý, na dobrý. policii to nahlasit. Jdeme tam... Ne, ale nebudeme buzerovat policii, prostě to nás nechte, jo? Tak jdeme do kazina, pojď. Ne, Pojď do kam kazina. jdeš? Jak Pojď do kazina? kazina. Pojď do kazina. Poslouchej, Pojď do kazina. neutíkaj. Pojď do kazina. Já čekaj, já Nešli zavolám na něj. policii. Já zavolám Ne. policii. Nevolej policii jen tak. Já zavolám policii.
vole. Jdeme do On kazina. volá policii, kámo. Dáme? Počkej, on volá policii. Já nemůžu. Halo, prosím vás. Já nemůžu Tady sedět. 400 korun a to jich nešli a říká, že to je jeho a to nebylo moje. Tak jich nahrává půl. Ano, Mně se ťuká srdce. tady dobře. 2 minuty. Setka. Techničí. Co? Hej, neutíkaj. Ne, pane, já jdu do kazina. Já jdu do kazina, pane. Jako, já jsem to našel, jo. Ale já jsem to našel. Jaký 10? Jaký 10, pane? Ne, ale my chceme do kazina. My chceme do kazina. Daj chytnout, tady není policie. Ne, Doprava, tam je policie. ne. Tam tě chytnu, tak Ne, pane. Tam je policie. počkej, kurva. Ty vole, tam policie, tak musím zpátky. A jste čorky? Co? To čorky dělejete, ne? Ty moji. Ale to není vaši peníze. To je moje peníze. Ale Počkej, zaraz přijde policie, já tam vám je nevěřím, kameru. netahejte mě, prosím. Já tě nedělám. Počkej, Netahejte, prosím. už to je do policie. Ty vole, kámo, já nemůžu, mě máma zabije. Tady jsou, tady. Kámo, mě máma zabije do piči. Prdele. Já nemůžu jít do vězení. A co myslíte, budu Daj moje sedět? peníze, já tě pustím. Já budu sedět nebo? Moje peníze, já tě pustím. Ne, pane, já jsem to našel, ale policie tam je, tak pojďte s náma. Ne, tady oni přijdou. Tak pojďte tam, Ne, oni přijdou třem. Jak jsem? Tak A třem. můžete mě pustit, mě to je nepříjemný. Mně se zdá, že mě A osaháváte. všem mě ty peníze, brate, cuzovi. Ale já jsem to našel u jiného pana, nebylo To se to. nešlo mě. Ale to nebyli vy, Kurva, tam byl to jiný je bylo pan. pod mojí Nesej na lavkou. ní, hej. Puzno, dělej. Prosím, pustí mě. Puzo. Čekaj, Na koho máme čekat? neutíkaj. Já tě chytnu. Já jsem Ukrajinec. A je tady policie? Ukrajinec? Já jsem Ukrajinec. Hej, tam On je policie. Ukrajinec. Tam policie. Zdravíme tě, vole. Pojď, utíkáme tě. Dole. Neutíkaj do mě. Hej, ale nechte nás, Budeš mít prosím. velký problém. Nechte nás, prosím. Baťoch, počkej. Ty vole. A jej. Jsme byli a jdeme koupit kozla. Tomu Ukrajinci z Liberce, viď? Jo. Tak jo. Pospíchá na vlak, tak mu koupíme pivíčko na cestu, aby neměl žízeň. Kolik tě je? Jeme 20. Ani se tě nezeptali, koukej. Tak? Jo, ani se tě nezeptali, kolik tě je. Ok, tak v pohodě. Ti bavu tak přijde. Kde jsme vám koupili pivo? Mamo, děkuji. Není za to. Já Jo. 5 korun jsem potřeboval. No, to nemáme. Neodchází. To jsme koupili. Pravdu. Já pivo nechtěl, víte. Tak já se podívám, jestli mám 5. Já chtěl na jízdenku, víte. Jo. Na pivo já nechtěl, já vám moc děkuji, Jo, já se podívám, jestli mám nějaký tovarčky.